Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes nás čeká lekce nadávek, urážek, lekce takového trochu vulgárního nebo hrubého jazyka. Ale není to proto, že bych chtěla, abyste takový jazyk používali. Je to proto, že tahle slova můžete slyšet, když lidé chtějí říct, že někdo druhý je zlý nebo špatný. A nebo lidé vulgární ta slova prostě můžou používat docela často. Jinak, v tomto případě jsem popravdě přemýšlela, jak je mám rozdělit, takže snažila jsem se začít těmi slovy, která nejsou tak hrubá, nejsou tak vulgární a postupně tady na konci se dostávám k těm, která hodně vulgární jsou. Vyzkoušíme si tady na nich vokativ, budeme trénovat 5. pád. Jestli si chcete zopakovat ta pravidla, dám tady odkaz na video, které jsem o tom už udělala. A už jsem taky udělala jedno video o nadávkách, které můžou lidé používat, když chtějí říct, že druhý člověk je hloupý, blbý. A taky jedno o sladkých osloveních, která používáte u lidí, které máte rádi. Takže začneme slovem neřád. Někdo, kdo teda dělá něco špatně. Takže tahle nadávka je taková vlastně docela slušná. Není vulgární, ale druhého kritizujete. Takže ty neřáde. Potvora. To by možná bylo více pro ženu. Zase je to někdo, kdo dělá něco zlého. Možná jako podvádí nebo zrazuje někoho. Takže ty potvoro. Nebo zase tohle není až tak silné. Ty lumpe. Nebo to tady nemám takové, když je někdo vlastně zlý, ale možná je to dítě, možná je taky takový divoký, zlobivý, tak můžete říct ty rošťáku. Nebo ty lotře. Ty darebáku. Samozřejmě je možné říct taky, to je takový darebák, to je takový lotr. Nebo gauner, to je asi více jako z mafie, ty gaunere. Ty syčáku. To není tak hrozné, když tohle řekne člověk třeba dítěti, klukovi, tak to není tak vulgární, prostě jenom říkáte, že zlobí. Ty sígře. Tohle už by bylo silnější, ty smrade. To už je takové hrubější. To se možná používá více pro děti, zlobivé děti. Jsou to smradi. Ty zmetku, taky to už je takové silnější. Ty šmejde, jestli žijete v Česku už dlouho, tak jste si mohli všimnout v médiích, že to slovo šmejd bylo používáno pro lidi nebo pro firmy, které někam odvezli seniory, důchodce, jakože jim slíbili, že za nízkou částku můžou jet na výlet někam, ale součástí výletu potom byla taky prezentace nějakých jejich produktů a ta firma potom
nutila ty důchodce, ty seniory, aby si od nich ty velmi drahé produkty koupili a bylo těžké potom změnit to rozhodnutí, vrátit ten produkt. Takže ty firmy, takoví lidé byli označováni jako šmejdi, nebo jsou označováni jako šmejdi. Další, tohle je trochu slabší, ty mizero. Tak bestie, ženský rod, ale nemusí to být jenom pro ženu. Ty bestie, to už je trošku silnější v tom, že někdo asi nemá slitování, možná někdo je krutý. Tak další urážka, ty sketo. Zase někdo buď zlý, anebo někdo, kdo se bojí, kdo je zbabělý. To je sketa. Ty hovado. No a tahle druhá část, ta už je silnější. Už myslím, že i tady nahoře už jsou to takové silnější urážky a tady už to je potom dost vulgární na konci. Takže mimochodem parchant a bastard jsou slova, která byla používána pro označení, myslím, nemanželských dětí nebo jako levobočků. Takže ty parchante. Zase by to někdo mohl používat přímo pro zlobivé děti, ale je možné to použít i pro dospělé. Řekla bych, že parchant je častější než bastard, takže ty bastardé. Tak a teď máme slova grázl a hajzl, takže to jsou docela silné nadávky. Někdo, komu není možné věřit, kdo dělá špatné věci. Takže ty grázle nebo ty hajzle. Pro ženu by bylo možné použít slovo mrcha, čupka nebo piča, pizda, kunda, kurva. Ale například svině by se použila, i když je to ženského rodu, i pro muže, i pro ženu. A možná i ty ostatní. Takže mrcha, to je něco jako mizera nebo potvora, ale je to takové silnější. Takže ty mrcho zase. Jo? Někdo zlý. Čupka, to je vlastně pes, jako samice. Takže ty čupko. Svině, to je taky zvíře, to je prase. To slovo svině je zase docela silné. Další zvířecí urážka by mohla být třeba ty kryso. To je možná někdo jako hodně nízký, někdo, komu opravdu nemůžete věřit. No a teď se dostáváme tady k pohlavním orgánům. To znamená, tahle ta 3 slova označují ženský pohlavní orgán a tady potom je mužský pohlavní orgán a tohleto je spojené nějak se sexem. Takže ty píčo. Tohleto je velmi frekventované více na Moravě, kde to nemusí vyslovovat dlouze, nebo to vyslovují tak tvrdě. A v české části České republiky se více používá výkřik ty vole a na Moravě více říkají ty pičo. Já to tak úplně možná neumím říct, ale může to být nejenom oslovení jako konkrétního člověka, který myslíme, že je zlý, ale je to jenom jako vyjádření překvapení, šoku nebo zesílení toho, co říkáte. Tak další je slovo pizda. To slovo je z ruštiny, vokativ pizdo. Ale pozor, chtěla bych upozornit, že slovo, které se používá například ve vašem jazyce,
se v cizím jazyce může používat trochu jinak. Mně se zdá, že v češtině to slovo pizda, které je vlastně synonymum k českému slovu píča, tak není vnímáno tak hrubě. Řekla bych, že slovo píča je vnímáno hruběji. Já bych například slovo pizda použila, když chci říct nejenom, že nějaká žena je zlá, špatná, ale taky, že je ošklivá. Tak bych mohla říct, že je to taková pizda. Tak, teďka je další slovo kunda, to je vlastně taky synonymum ke slovu píča. Zároveň ale zní hodně podobně jako následující slovo kurva. Kurva je urážka, která není jenom v češtině, takže jestli jste z Polska nebo například z Maďarska, ze Slovenska, tak tamto slovo kurva používáte taky jako urážku. Kurva je vlastně něco jako prostitutka nebo prostě žena, která spí s mnoha muži. Ale to slovo se používá obecně pro někoho bezcharakterního možná. Existují taky adjektiva skurvený, něco je skurvené. No a vlastně další urážka skurvysyn je s tím spojená jako syn kurvy, což je vlastně podobné jako v angličtině son of a bitch. Nemáme motherfucker, nebo to by bylo přeloženo jinak, ale nepřeložíme to tak doslova, jako například skurvysyn. Takže ty skurvisyne. To je docela dlouhá nadávka, nevím, jak často ji lidé používají. Tak, mnohem kratší je zmrt. Slovo od slova mrdat nebo šukat nebo jebat jsou slova, která označují sex, že někdo má sex. Ale teda zmrt, ty zmrde, to je někdo špatný. No a jak jsem řekla, čůrák to je hrubé označení penisu, takže můžete slyšet, že někdo mluví o druhém, jakože je to čůrák, anebo ty čůráku. Nevždycky se tam píše ten kroužek nad U. Někde to může někdo vyslovovat nebo psát taky krátce. Zase tady asi můžete slyšet slova, která jsou původně z jiných jazyků, například ze slovenštiny ty kokoté, to je vlastně synonymum, nebo z ruštiny chuj. Ale to by se asi nepoužívalo ve vokativu, ale více byste řekli, že někdo je chuj, anebo že něco je na chuj. Něco je na hovno, na prd, anebo taky na chuj. Osobně si myslím, že to není vnímáno tak hrubě jako v ruštině. No a nakonec sráč. Myslím, že o slově srát už to jsem mluvila v jednom podcastu. Zase existuje mnoho dalších hrubých slov, která používají ten základ. Můžete se na něco vysrat, někdo vás nasral, někdo je nebo něco je zasrané a podobně. Takže je to docela dost silná urážka, když vám někdo řekne nebo vy někomu řeknete ty sráči. Tak musím se přiznat, že prezentovat tyhle ty nadávky ještě tak koncentrovaně je takové trochu zvláštní, ale vím z lekcí, že to studenty dost zajímá a hlavně je dobré rozumět těm rozdílům. Takže doufám, že to pro vás bylo užitečné a zajímavé. Neříkám, že tady jsou úplně všechny možné české nadávky, to určitě ne. A taky nebylo tak lehké je seřadit nějak podle síly.
Budu docela zvědavá na vaše reakce a komentáře, jestli budete se chtít k tomu vyjádřit. Jestli si myslíte, že pro vás tohle video bylo užitečné, tak prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu. Budu ráda, když mě podpoříte přes Super Thanks nebo se stanete mými patrony na Patreonu, a nebo si můžete koupit něco na www.janaslav.cz. Přeju hezký den, nashledanou a příště už budeme pokračovat s lekcí 20 z učebnice Česky krok za krokem 1.